Čau. Natáčím vlog číslo něco, nevím co. Tady po cestě jsem potkal ještě kluky. To je Ostravská lokomotiva. Ostravská lokomotiva, nevím. Kurovem. Čau. Tak, jsme přišli na poslední spot a teď pojedeme battle, tricking battle proti ním. Jich je hodně a nás je 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prostě 7 lidí proti hromadě. Tak jedem battle. Tak jo, tak oni prohráli, protože Jay Fox udělal tady to. Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Co, nevím, jak se to jmenuje, bylo to dobrý. Jak se to jmenuje? Jack Knife. To byl Jack Knife? Jo. Nevypadalo to. To byl Lípek Vovo.
Tak jo, takže my jsme vyhrali, protože J-Fox udělal Jack Knife. Davaj.